Jak děti? Podcast o duševním zdraví s Kateřinou Polákovou. Každý den si v České republice vezmou život přibližně tři lidé. Vědci z Národního ústavu duševního zdraví navíc loni na podzim informovali, že počet sebevražd v Česku vzrostl. Čeho bychom si měli všímat ve svém okolí, kde hledat pomoc a jak má vypadat účinná prevence? Tak to je téma dnešního rozhovoru. Téma velmi citlivé, tak to je jen varování na začátek. Je tady s námi dnes Roxana Táborská z Národního ústavu duševního zdraví, která se zabývá právě prevencí a výzkumem sebevražd. Dobrý den a děkuji, že jste přišla. Dobrý den. Vy se svými kolegy upozorňujete, že často sebevražda nepřichází jako blesk z čistého nebe, že jsou tam často nějaké varovné signály. Čeho si člověk může všimnout ve svém okolí? Varovné signály určitě existují, my se snažíme nějak edukovat i společnost v tom, abychom si více všímali uh, nějakých signálů, které přichází například i z okolí a můžeme se na to dívat úplně i zjednodušeně v tom smyslu, že se jedná o nějakou změnu, například uh, když vidím svého blízkého nebo někoho v okolí, že najednou je tam obrovská změna, ať už v chování, v prožívání nebo v nějakém jednání, tak mohu jako vlastně zvýšit tu svoji pozornost a zeptat se, jestli například se něco neděje. Jo, to je úplně jako základ vlastně toho uh, pojednání jako takového. Potom, když budeme hlouběji, tak uh, my to často rozdělujeme právě na ty varovné signály, ať už v chování, prožívání nebo i v nějaké mluvě. V tom chování můžeme vidět, že například uh, někdo z našeho okolí najednou velmi uh, výrazně mluví o smrti, najednou se tím velmi jako zabývá, uh, nebo například se stahuje z kontaktu, uh, ne, najednou už nedělá uh, své koničky, které dělal, dělala předtím vlastně, jo. nebo například schromažďuje nějaké zvláštní uh, věci typu uh, různých jako schromáždění, jako věci, které například úplně nebyly běžné v jeho domácnosti, a nebo její samozřejmě, nebo například také to, že prochází změnou v tom chování vyloženě v nějaké stravě nebo ve spánku, najednou spí hodně nebo vůbec nespí nebo jí velmi mnoho a málo. Je to velmi jako různorodé, proto nemůžeme říct, že se jedná pouze o tyto varovné signály, ale a neznamená to, že pokud se nějaké vyskytují u vás, takže i hned se jedná o tu sebevraždu, ale možná jde o nějakou duševní nepohodu, možná se něco děje, takže je dobré to zachytit. Tak to bylo v tom chování, u toho prožívání, tak si můžeme všímat nějakou zvýšenou podrážděnost, například agresivitu nebo naopak, naopak takovou apatii, stažení a, a nějakou mm, jako třeba i pocity bezmoci, o, vlastně takovou i nějakou emocionální bolest, kterou právě můžeme slyšet i v té mluvě, že vám někdo řekne, já cítím takovou obrovskou jako bolest, nebo už nechci žít, nebo kež bych vůbec už tady nebyla, nebyl a podobným jako způsobem. A u jak velké části lidí právě žádné varovné signály nepřijdou, že u nich to obrovské trápení probíhá zcela skrytě? Mhm. Rozhodně je zde i procento lidí, kde ty varovné signály vůbec nepřicházejí a. Je těžké pro to okolí to nějak rozeznat, nebo přichází v takové formě, kde to nelze rozeznat, nebo žije v opravdu nějaké skrytosti, kde to nelze vůbec rozeznat a tam je to skutečně těžké, tam nemůžeme udělat nic a samozřejmě jsou případy, kde i se stýkám s tím, že právě blízcí říkali, že vůbec tam žádné varovné signály nebyly, takže je dobré je mít na vědomí, být jako obezřetný k tomu, že nějaké varovné signály existují, ale samozřejmě nemůžeme zachytit úplně vše. Já vždycky říkám, že nejlepší je vůbec zajímat o to své okolí a nějak i kdyby cokoliv se dělal, tak se zeptat. No, nic vlastně se nestane, když se zeptám, jak se ten druhý má, i když je to někdo třeba kolem jdoucí, kde vidím, že někdo není, necítí se úplně v pořádku. A jak to téma vůbec otevřít? Jak ten rozhovor začít? Vy se tomu věnujete i na vašem webu sebevraždy.cz, který se zabývá právě prevencí. Tak jak vůbec s tím člověkem, o kterého se bojím, mám začít mluvit? To je skvělá otázka, protože je to velmi náročné téma samo o sobě a už vůbec oslovit tohle téma je velmi náročné v tom, že se bojíme třeba, že řekneme něco špatně nebo že něco řeknu a najednou vnuknu tomu druhému tu sebevraždu. To je takový nejčastější mýtus ohledně toho, protože hm, to už není pravda, jelikož pokud někdo to zvažuje, tak mu nemůžu vnuknout tu sebevraždu, zároveň pokud někdo to vůbec nezvažuje, tak řekne, že ne a je, jako je to v pořádku, ale i tak je dobré nějak si vymezit v tom, co je pro mě jako v pořádku, jestli vůbec chci říct nahlas tohle slovo sebevražda, protože rozumím tomu, že já už jsem velmi jako v tom oboru někde jinde a i zároveň jako v péči, ať už třeba terapeutické nebo psychologické, tak se klientů potom už na rovinu ptáme, protože samozřejmě musíme, ale v tom blízkém kontaktu je možná dobré nejdříve se udělat takové prostředí, aby to bylo vůbec jako vhodné nějak jako oslovit tenhle rozhovor. To znamená mít dostatek času, mít nějaký prostor, kde nebudu pospíchat za pět minut někam na schůzku. A také mít nějaké klidné prostředí, aby ten druhý člověk opravdu cítil, že jste tady pro něj. A, a oslovit jenom například to, že vidím, že v poslední době se ti něco děje a nechtěla bychme o tom něco více povědět, nebo jsem tu pro tebe a vidím, vidím že ti není úplně dobře v poslední době, pojďme se o tom pobavit, jo, takže můžu začít takhle, než úplně do toho skočím zároveň záleží vždy na tom, co se děje tohle je velmi jako obecné také záleží samozřejmě, pokud už třeba ten člověk něčím prochází tak už vím nějakou jako historii a mohu na to navázat ale rozhodně stačí se zeptat už o, ohledně těch pocitů a vůbec být, dát najevo, že jsem tady, jsem ta podpora, pojďme to společně řešit. Mám tady kontakty na odbornou pomoc, které například můžete nalézt u nás na stránce, můžete nabídnout to, že nabídnete, že půjdete spolu například do krizového centra, že doprovodíte nebo budete při tom telefonátu toho člověka. jo. Ale tam velmi záleží na tom uh, riziku jako takovém. Pokud se jedná už o akutní riziko, tak samozřejmě už není prostor na takový rozhovor. Tam volám tisňovou linku 112 a vlastně uh, komunikuje to, že je potřeba jednat hned a nenechávat tu osobu o samotě a rovnou volám pomoc a potom vlastně um, se bavíme o tom, co se stalo, ale tam jde o tu záchranu toho života, ale pokud vnímám, že tam se objevují nějaké sebevražné myšlenky, tak a není to v tom ohrožení o, života, tak o, mohu rozvíjet tento rozhovor. Jo, protože tam často i vnímáme, že o, od nějakých sebevraždných myšlenek ještě existují další fáze, ať už to jsou nějaké o, myšlenky, tendence a pokusy, takže je tam ještě o, Takový jako prostor, ještě než se to vyvine, tak uh, samozřejmě čím včasnější uh, záchyt, tím lepší. Ale uh, to říkám jen pro uklidnění toho, že pokud tenhle rozhovor začnu, tak to neznamená, že ten člověk, který třeba má myšlenky, takže by hned uh, se něco událo, ale skutečně mám čas. Pojďme najít no, nějakou odbornou pomoc, pojďme se o tom uh, bavit. A samozřejmě je to i těžká situace pro toho, pečujícího, třeba blízkou osobu toto otevřít, tak rozhodně i pečovat o sebe, myslet na to, že to nebudu řešit sama, ale aby to bylo pro mě komfortní a někdy se setkávám s tím, že to chtějí udržet zejména například mladší lidé v tajnosti, tak to rozhodně nedoporučuju. Hlavní je nějak neslibovat, že to bude v tajnosti, takže říct, že tomu rozumím, ale bohužel to nemůžu držet. Tajnosti, protože to je obrovská zátěž a nepomůže to nikomu. Takže zkusit mu vysvětlit: Promiň, tohle si nemůžu nechat jen pro sebe, pojďme zkusit společně hledat řešení. Mm -hmm. Já chápu, že na to není nějaký jednoznačný manuál a vlastně lidé nejsou běžně školení tak jako terapeuté, ale je tam třeba něco, čeho bychom se měli vyloženě vyvarovat v tomto rozhovoru. Mm -hmm. a v tom rozhovoru bych možná ještě dodala to, že je dobré zachovat aspoň nějaký jako klid, aby ten člověk i viděl, že na to je nějaký prostor a že i když to vyvolává skutečně spousta emocí a reakcí v našem těle, tak se zkusit nadechnout, vydechnout a nějak se o tom začít bavit a to, co bych asi nedělala, je úplně to, že bych právě no, tam je to těžké, ale nějaké jako panice jednat hnedka, pojďme teď tě tam otáhnout. Člověk druhý třeba nemá ani možnost nic říct, a vlastně to považuji, že by to bylo trošku nešťastné v tomhle. Tom. Taky samozřejmě nefungují zákazy, například, pokud rodiče se s tím setkají, což je často u poškozování, ale u dětí tak najednou začnou zakazovat, vlastně, že to vůbec, že to nesmí, že teď nikam nepůjdou a podobně, tak to taky nefunguje. To asi znáte možná i z jako takové, že to úplně není ideální. Když ten rozhovor tedy začnu, tak z vaší zkušenosti, jak velká část lidí se skutečně otevře a začne o tom mluvit, tady o těch svých temných myšlenkách, se kterými do té doby žili sami. To je velmi individuální. Měla jsem zkušenost, že vlastně například tom, ten člověk vůbec nemluvil, ale nějak to vycítila, že vlastně si ty rozhovory velmi jako Točili kolem smyslu a bytí, jako takového, tak tehdy jsme vstoupili do toho rozhovoru, že jsem se zeptala, jestli uh, náhodou nepomýšlí na to, že by tady nechtěl být. A důležité je také zmínit to, že někdy uh, nás to napadne všechny, jo? že někdy tato myšlenka přijde, tam jde o to, že potom u, uh, se to může rozvíjet u některých lidí a ten prostor v těch myšlenkách to zabírá větší část, jo, takže tam je dobré jako rozeznat i ten, i ten rozdíl. Takže toto nemůžu posoudit, jak, jako v praxi, také v tom, že je to velmi jako individuální a někdo přijde už vyloženě třeba se zakázkou v různých terapeutických centrech, že má například za sebou pokus, tak tam už se s tím pracuje od začátku tak to už je jasné téma a zároveň v různých krizových centrech, tak tam také už se s tím rovnou pracuje. Vy jste loni na podzim publikovali zprávu, která uváděla, že počet sebevražd v České republice vzrostl. Jsou to data za rok 2022. Ten mírný nárůst tam pozorujete od roku 2019, předtím ten trend byl naopak klesající. Já chápu, že tak komplexní problém se dá těžko pojmenovat a určit přesně ty faktory, které za to můžou, ale zajímá mě, s čím vlastně pracujete. Co si myslíte, že by za to za to mohlo být odpovědné? Mm -hmm. Tomu rozumím, že se na to ptáte, je to i pro nás jako velká otázka. A ohledně jako příčin, čím to je, zároveň nemůžeme úplně říct, je to přesně tato a tato příčina, jelikož vždy, když se jedná o sebevraždu, tak je to vlastně téma multifaktoriální, což znamená, že se vždy jedná o nějaké faktory, jak na úrovni společnosti, ať už je to inflace, nějaké společenské klima, nezaměstnanost, také v tomto roce, že vidíme nějaký dopad i covidu, asi také to v tom hraje roli. A potom samozřejmě příčiny na úrovni individuální a to jsou samozřejmě jak i, jak i nějaký well-being osobní, tak i to, že například jsem prošla ztrátou zaměstnání, nebo například mám nějaké velké potíže rodinné, takže tam vždy se jedná o tyto faktory velmi jako v různých kombinacích a je těžké to predikovat. A jako vidíme na těch datech i to, že jak jsou i vlastně jednou za rok, tak je náročné vlastně vidět i nějaké jemnější souvislosti a tím cílem je také případně i nějak ty data mít více a vidět i nějaké kratší například úseky, ale uh, jsou to vyloženě čísla a je těžké vidět, co konkrétně za nimi je, ale rozhodně nám to pomáhá nějak i orient orientovat se v tom trendu a vidíme to i zároveň uh, mezinárodně to můžeme případně taky porovnávat. Tady asi důležité zmínit, že když se bavíme o těch číslech, o těch statistikách, tak se uvádí, že na každou sebevraždu je ale 10 až 20 pokusů oni. Mm -hmm. Přesně tak. My nemáme tady žádný uh, uh, ideální jako vozovká faktor těch pokusů, ale přesně tohle je velmi jako varovné v tom, že vidíme, že ty čísla jsou uh, nějaká, ale odhaduje se mnohem větší čísla těch pokusů. My tady máme takový zástupný indikátor, což uh, jsou hospitalizace pro úmyslné sebepoškození, ale tam. To Nejsou čistá data o pokusech, ale jsou to vlastně i mix dat toho, kdy se jedná o sebepoškuzení bez záměru úmrtí. Uh, Takže ty data nejsou úplně čistá, ale tam vidíme také uh, vlastně nárůst v tom, že tam je to naopak především u dívek, kde je vysoký nárůst, zejména jako u mladých, myslím, že to je věková kategorie 10 až 19 let. Takže toto je jeden z těch uh, zástupných faktorů. Plus ještě se díváme na jedny data a to jsou úmrtí nezjištěného úmyslu, kde také vidíme, že uh, rostou a to znamená zase v této kategorii, že to jsou umrtí, kde nevíme, co je ta příčina, ale odhadujeme, že velká část z nich bude hmm. i právě umrtí sebevraždou a myslím, že v roce 2022 to bylo přes 500 případů, co se týče těch statistik za rok 2022, tak co se týče toho počtu sebevražd, tak to bylo 132 lidí. Vy víte, že ty lidé odešli ze života vlastní rukou, že to bylo vyústěním nějakého jejich dlouhodobého nepředstavitelného trápení, ale už jste to řekla. Vy neznáte ty detailní příběhy, ty tragické osudy. Co o nich tedy víme, o těch lidech? Mm -hmm. Bohužel bohužel nic. Vlastně toto je údaj potom z listiny umrtí, kterou potom stanovuje lékař, ale my například vidíme, že v zahraničí se dělají takové psychologické autopsie, kde se jde do podrobna toho příběhu, kde například se dělají rozhovory s těmi blízkými i s tím okolím, i s různými odborníky kolem toho člověka a zjišťuje se, co se vlastně dělo. Uh, jo tak to je, je úplně takový ideální případ, kdy si... můžeme vidět ty příčiny. Pardon, ne, já jsem na ten termín uh -huh. právě psychologická pitva narazila, právě na to, právě proto se na to ptám, protože zjistit ty příčiny je velmi důležité i pro nějakou prevenci. Uh -huh, přesně tak a zároveň uh, zároveň je to něco, co uh, budí vysoký zájem v tom okolí, potom umrtí člověk a samozřejmě je přirozené, že potom ty blízcí chtějí vědět ty důvody, ty příčiny a sami o tom pátrají. A takže myslím, že je ideální, když je v tom někdo úplně jiný a pomáhá vlastně vyšetřit toto. I tak to není úplně spásné v tom, že samozřejmě vidíme že se jedná opět o nějakou jako, o kombinaci těch faktorů a není i potom umrtí samozřejmě i v takovém rozsáhlém šetření. Potom zjistit úplně detailní příčiny, protože a, můžou na mě mít vlivy i takové faktory, které jsou pro mě například úplně nevědomé, a to je například to společenské klima a podobně, a například o tom vůbec nemluvím takže některé věci i tak budou skryté, ale rozhodně to pomáhá k větší neskrytosti. Z toho, co víte, kdo je nejvíc ohrožen sebevraždou? Mm -hmm. Tak pokud se díváme na ty data z roku 2022, tak i v různých jiných datech vidíme, že vlastně to riziko stoupá s věkem a především u mužů, takže v tomto tématu bychom mohli říci, že nejvíc ohrožení jsou starší muži a zároveň je to vždy záleží, jakou optikou se na ty data díváme. Pokud, jak jsem říkala, se zase díváme například na data hospitalizace, tak tam vidíme mladé dívky, které jsou ohrožené, ale tou sebevraždou tam vidíme, že ten trend stoupá především u těch mužů. A pokud se například podíváme do kategorie mladistvích 15 až 24 let, tak tam. Sice z těch počtu celkových dat vidíme, že to není tak významné číslo, ale pokud se podíváme vyloženě optikou na tuto věkovou kategorii, tak vidíme, že je to druhá nejčastější příčina úmrtí. Takže každá čtvrté, každá čtvrté úmrtí v této kategorii je příčinou sebevraždy a vlastně tou první příčinou jsou dopravní nehody. Takže je to zcela už potom alarmující v tomto ohledu, tak vždy záleží, jakou optikou se díváme, ale rozhodně tak to obecně můžeme říct, že se jedná především o ty starší muže. Čím si to vysvětlujete? Uh, u těch starších mužů, tak uh, tam rozhodně uh, je i to téma, proč, proč více mužů než žen, protože i v těch statistikách vidíme, že zhruba na, jednu, na jedno umrtí sebevraždou ženu, ženy, to jsou tři až čtyři umrtí uh, sebevraždou muže. Takže vidíme, že ten rozdíl dat je obrovský i z těchto posledních dat. Vidíme, že přes tisíc těch umrtí bylo u mužů a ten zbytek byl u žen. Tak si klademe samozřejmě otázku, jak je to možné, ale tento trend je také celosvětový, vlastně v tom, že ty muži nejspíše volí i tu volbu tohoto umrtí. Už možná i máme několik jako hypotéz, nemůžeme samozřejmě říct, že to je přesně takto, ale vidíme, že to je rozhodně i nějakým jako společenským nastavením i to, že ženy se častěji a dříve řeknou o pomoc, a to ať už neformálně pomocí toho, že to komunikuje s rodinou nebo s přáteli, anebo formálně, že zajdu za tou odbornou pomocí, Často muži vnímají ještě z hlediska i té pomoci, že to je nějaká slabost, především u těch starších mužů, tak vím, že právě tam vnímají to, že zajít za psychiatrem je ta slabost, vlastně, kterou oni nepotřebují a zvládnou to sami. Takže je rozhodně nějaký vliv těch společenských norm a vůbec požadovků, které máme na muže. A potom samozřejmě hraje i roli to, že muži častěji berou návykové látky, alkohol, což také úplně neprospívá v tomto tématu. A případně, že volí také v úzovkách tvrdší metody. Takže tam je rozhodně potom už jasné to, že případně už se jedná o tu definitivní vlastně sebevraždu. Jelikož u těch žen například tam vidíme, že je menší Číslo u těch dokonaných, ale například také v těch hospitalizacích je tam více potom i, i těch žen. Vy jste mluvila o tom nárostu těch mladých věkových skupin. Ono se obecně zhoršilo duševní zdraví dětí a mladistvích. Vaši kolegové z Národního ústavu duševního zdraví o tom nedávno také mluvili a publikovali zprávu, kdy se ukázalo, že zhruba 40 devátáků vykazuje nějaké známky deprese, 30 devátáků má potom úzkosti, taky narostlo sebepoškozování. Zajímá mě, jak tento velice negativní fenomén souvisí potom i třeba s těmi sebevraždami. Mm -hmm. A uh, sebepoškozování je rozhodně jedno z rizikových, měním, jako z rizikových faktorů u sebevraždy, ale trochu to je fenomén jiný než u těch sebevražd, který právě i z hlediska těch dat vidíme, že se propisuje spíše u těch mladých dospělých a, a je to téma trošku jako jiné, takže my potom, když se díváme a ty, na to sebepoškozování, tak je to rizikovým faktorem, ale neznamená to, že to vede k sebevraždě, jako u všech případů, to, to ne. Spíše tam se jedná úplně o uh, jiný typ vlastně toho, že to je často nějaký jako vůzovká zvládací mechanismus, který je negativní a z hlediska toho se probuzuje takové trošku závislostní chování v tom, takže je potom těžké se zbavit toho toho návyku, ale rozhodně to jde, ať už jako za pomoci právě těch odborníků, anebo i například existují techniky, které se dají nahradit tímto, ale neznamená to, že pokud někde vidíme sebe poškozování, takže i hned ten člověk vlastně zvažuje sebevraždu. To ne, často je to nějaký úlevový mechanismus, ale tam je to také ještě to téma mnohem komplexnější. Co je podle vás klíčové právě u té mladé generace, aby se nám dařilo ji chránit? Mm -hmm. Rozhodně za mě to je nějaké vlastně přinášení témat toho duševního zdraví, informovanost jako taková v tom jako, jako větší zvědomění, ať už jako duševní gramotnosti a toho, co můžu dělat, když mi není například dobře, a zároveň v té ochraně i to nějak pečovat o sebe. Například vy, ať už jste rodiče nebo dospělí, tak vlastně děti vidí, jak, jaké máte zvládací mechanismy a podobují je často, takže nějak se říkám více otvírat ten prostor mezi sebou a nějak se chránit v tom, že můžeme vlastně vytvářet takové prostředí, abychom se mohli bavit o těch věcech a případně i hledat řešení. Tak to je za mě v tomhle takový nejsnažší krok, ale samozřejmě pak existují další jak preventivní aktivity i na úrovni jako celostátní a podobně. Takže tam je v tom spousta možností. Vy se právě těm preventivním programům věnujete, sledujete také zahraniční trendy se svými kolegy, jste také součástí projektu Joint Action Implemental. Když jsem se dívala na ten dokument, tak jsem se dočetla, že země, které jsou příkladem dobré praxe, například Rakousko a Belgie, tak mě zajímá v čem, co dělají dobře v prevenci sebevražd. Mm -hmm. Tam je to tak, že v Belgie je tam z důvodu v tom projektu z hlediska komunitní péče takže ta úplně se nezabývá sebevraždami, ale je to právě to Rakousko, které přináší dobrou praxi a kterou ostatní státy, včetně nás, se snaží jako přejímat. Tam jde o to, že oni vyvinuli takový program, který se jmenuje Supra a je to velmi detailní program v tom, na jakých různých úrovních se dají dělat různé preventivní opatření, takže ať se to například týká médií, kde vytvořili takovou, takové ocenění například mediální pro novináře, kteří vlastně vytvoří nejlepší příspěvek v tomhle tématu, který naopak šíří například tu naději, anebo je to z různých možných i hledisek v rámci jako politik jako takových, takže se snaží pomoct těm státům vyvinout takovou strategii v jejich státu, aby to samozřejmě fungovalo i v tom daném kontextu, aby, aby nějak ty implementační opatření, tedy opatření, které jsou už reálně převedené do té praxe, aby fungovaly. Tak tam jsou například i to, kde dochází k nějakým záterasám nebo zábranám jako různým, který třeba také různě tvoří, anebo i vlastně pomáhají spíše i konzultovat s těmi státy, co se dá udělat v tom, v tom daném státu, a co je ideální, protože každý vycházíme trochu z jiných kontextů, mm -hmm. máme jiné možnosti, a tak to snažíme jak takhle společně měnit a proměňovat. Takže oni mají tu dlouholetou zkušenost, to je hlavní. Vy jste mluvila o těch záterasách, zábranách, to je vlastně. Jedna z, taky jedno z klíčových opatření je vytipovat takzvané hotspoty, tedy místa, kde často dochází k sebevraždám a dávat tam právě pak různé třeba bariéry. Mě zajímá, jak je to účinné, jestli když na nějaké problematické místo umístíme nějakou bariéru, jestli to skutečně člověka odradí od toho činu, nebo jde o to třeba získat čas, aby si to rozmyslel a vyhledal pomoc. Jak je to účinné, vlastně mm -hmm. takové to mechanické opatření? Je to vlastně kombinace o tom, o čem jste mluvila. A co se týká studií, tak se ukazuje, že toto je jedno z nejefektivnějších jako opatření, které je velmi nákladné. Jo, tam je důležité to, že se musí u nás třeba známe Nuselský most. Tam, tam samozřejmě to zafungovalo s tím, že je důležité to, že tam dochází k té zábraně. Plus, když se tam například dá nějaké nějaký kontakt nebo číslo, nějaká věta toho, že zavolej sem, nejsi na to sám a podobně, tak to velmi jako pomůže, protože v tom stavu se jedná skutečně i o vteřiny, kdy rozhodně třeba může takovýto zásah pomoci. A není to ale tak jednoduché, protože například bychom si mohli říct, že bychom mohli udělat takové záterasy u nás na železnicích a podobně, ale děje se to, že to není pouze pár jako míst, takže je to potom nereálné, takže proto záleží vždy na tom kontextu a potom, co se dá dělat. Takže tady se například více pracuje potom s tím, že se mohou dělat jiné strategie, na těch zábran jako takových, ale například právě vystavení těch billboardů nebo nějakých čísel toho té pomoci, protože jinak bychom to museli mít úplně po celé uh, trati u nás v České republice a to asi Víme, že to úplně není uh, možné. Jaká je tedy úroveň prevence sebevražd v České republice, když máte to mezinárodní srovnání? Uh -huh. A Já se říkám, že uh, tam je, já bych řekla, že jsme tak poměrně na tom dobře tom, že se to vůbec um, řeší. Když vidíme s těmi jinými státy, tak my jsme... A vlastně o, na tom dobře v tom, že máme Národní akční plán prevence sebevraž od roku 2020 do roku 2030, podle kterého se tak i řídíme, že tam vidíme různé opatření, které jsme právě i tam stanovovali o, v různých odvětvích, abychom k ním směřovali, aby to mělo nějaký celostátní kontext a i nějakou kapacitu o, toho, aby se do toho zapojovaly různé sektory, a u některých států, například například na Maltě a podobně tam skutečně začínají, kde nemají vůbec ani žádnou strategii a strategický dokument a podobně, ale zase tam máme i státy jako Severské, a je tam, například Norsko, kde vidíme, že je tam rozdíl velký v těch financích, kde mají skutečně mnoho financí na to, aby mohli podnikat různé opatření a kroky, takže bych tak řekla, že jsme tak někde uprostřed. Ten akční plán prevence sebevražd vláda schválila v roce 2020. Co se od té doby tedy povedlo? Říkáte, mm -hmm. jsme uprostřed, tak co se zatím povedlo? Mm -hmm. My teď aktuálně jsme i ve fáze, kde tak revidujeme, že jsme přesně v té, v té polovině a skutečně je tam velké množství opatření, ale to, co tak byla poslední i věci, které se povedly, tak například to je Ať už ten, to spuštění toho webu, ať už nějaké větší šíření mediální, v tom prostoru, kde se vytvořily, jak i vlastně media guide, kde je podrobný vlastně postup, jak naplňovat například to, jak, jak, jak realizovat tu vhodnou mediální hmm. praxi. A potom samozřejmě ten náš web, sociální sítě, i to, že jsme otevřeli to téma, tam potom je i opatření, kde když zadáte potom do Google vlastně no, sebevražda nebo že chci umřít, tak se snažíme, aby ten web proskakoval co nejvýše, což se také o, daří potom, že o, samozřejmě i například v rámci balení léčiv se podařilo u jednoho léku také je snížit počet, počet o, toho videa, kolik vlastně v tom balení, že se snížil ten počet těch, těch léků, což je také velmi o, účené opatření a samozřejmě jsou to věci na další dobu, tak už považuji za úspěch to, že vůbec se nám podařilo otevřít ty témata i v různých sektorech, jako například i v železnicích, kde se bavíme o tom tématu, kde například také došlo ke změně, že potom, co strojvedoucí vlastně zažije tuto událost, tak. Nečeká, nečeká se, že on někomu zavolá, ale jeho kontaktují a rovnou vlastně už se o tom baví, takže je tam spousta různých jako proměn a změn, které se i započele, některé ještě dále trvají a je potřeba na tom pracovat, ale rozhodně vnímám ty posuny, že tam jsou a to právě i díky tomu projektu evropskému, kde vidíme, kde se co dá tvořit a co se dá posouvat a prakticky i měnit. Vy jste zmínila ta média a nějaký uh, media guide, tedy nějakou příručku, jak informovat vůbec o sebevraždách. Když se díváte na českou mediální scénu, tak co vidíte? Způsob, jakým se informuje o sebevraždách a o této problematice. Mm -hmm. Tento právě media guide je určený i pro různé duševní onemocnění a komunikaci vlastně celkově v, tom, v této sféře. A to, aby to bylo způsobem, který není stigmatizující a který by aby nevyvolával další vlastně potíže. A bohužel ta realita je někdy taková, že ačkoliv toto existuje, tak ještě ta praxe je taková, že ne vždy je to tak, jak bychom si přáli. A to je ať už uvedení například kontaktů pomoci na konci různých článků nebo nějakých reportáží. A opravdu tam dávat důraz spíše na to, pokud si to čte, že někdo je v ohrožení, tak aby kontaktoval tyto čísla nebo šel do krizového centra. Často se setkáváme i s tím, že stále bohužel často se objevují místa, fotky z míst vlastně, kde se to stalo, velmi podrobné i detailní uh, popisy, které jsou často návodné. Takže to hmm. rozhodně není uh, vůbec vhodná mediální praxe. A často a na to funguje, reaguje. že ten člověk, který to zvažuje, tak to pro něho skutečně může být návod. Ano, může to být pro něj nějaký jako trigger point, může to pro něj být i, i to, že hlavně se řeší hodně takový efekt uh, vlastně vertrův efekt, který Uh, už se ukazuje i v těch studiích, že skutečně nevhodná mediální praxe vyvolává vlnu dalších těch úmrtí a zejména se to jedná, uh, pokud se píše o nějakých například slavných osobnostech, tak tam vidíme, že potom uh, například i u těch mladých lidí dochází k tomu, že volí tuto metodu, že vidí, že u té své uh, u toho svého vzoru se to takto stalo, ale hlavně tam je ten způsob skutečně, jak se o tom píše, a právě i například ty kolegové z Rakouska povídali o nějaké své uh, praxi, toho, že například to bylo už uh, už velmi jako dávno, ale že tam měli zvýšený počet sebevražd uh, právě v metru. A oni se domluvili na nějakou chvíli s médií, že nebudou o tom vůbec uh, publikovat, protože se to stalo až takovou trošku uh, pandemí tam. A oni za tu dobu, co nepublikovali, tak skutečně se rapidně snížil, uh, snížil ten počet. Takže už viděli, že se s tím dá takhle i nějak pracovat. Tak to je také jeden ze způsobů. Za mě je to rozhodně především dávat tam ty kontakty a nějak si přečíst tento media guide a vědět, že se to dá takhle komunikovat. Protože ačkoliv někdy, i když se k tomu vracím a kontaktuji, že tohle není ideální, tak bohužel to tak stále je, ale musím říct, že zase taky došlo k velkému jako posunu, že zase vidím jako i tu praxi a vždycky nám to udělá radost, že se to děje, že to jako některých médiích samozřejmě už takhle funguje a to je skvělé. Jak potom fungují různé mediální osvětové kampaně? Jedné z nich se teď nedávno věnoval článek v Respektu, který vyšel na konci března. Byl to článek, který byl zaměřený na prevenci sebevražd právě u mužů. Mluvili jsme o tom, že oni jsou tou rizikovou skupinou. A v tom článku bylo hodně akcentován nebo byla akcentována kampaň jednoho anglického fotbalového klubu, která spočívala v takovém krátkém videu, které bylo určeno fotbalovým fanouškům. Vy jste v tom článku taky mluvila. Tak mě vlastně zajímá, jak takové video, které si ve většině případů muži schlédnou před fotbalovým zápasem, jaký může mít efekt. Mm -hmm. Říkám si, že rozhodně to má i ten efekt, že se normalizuje trochu i to téma u mužské populace v tom, že můžu zajít vlastně pro tu pomoc nebo mohou i tohle téma i se zeptat například kamarádu bavit se s nimi o těchto tématech, tak to rozhodně i v tomhle a že to nějak i zasáhne tuto populaci je důležité v tom, aby právě se nějak jako nebáli to, že to nepoukazuje na nějakou slabost. Ale je to skutečně jako spíše vlastně odvaha i o tom mluvit, protože se dokážu představit, že to může být náročné a vidíme i právě v zahraničích existují například takové mužské dílny, například v Británii, kde muži chodí na takový jako kroužek, kde spolu kutí dohromady a není to primárně o tom, že by se bavili hnedka o čemže že se něco děje, takže by tam probíhaly nějaké preventivní programy, ale jsou tam, oni si spolu kutí a mimo to si vlastně povídají o tom, jak se daří a mají tu společnou jako komunitu, která je to právě vnímám to jako formu, která není taková násilná a prvořadá v tom, že se jedná o tohle, ale řekla bych, že to je asi i zadiska toho, že to tam je hodně zastoupené, takže to funguje nějak, jo, anebo existují i například i takové Autobusy, autobusy, které vlastně, říká se jim jako Basis a tam také více jsou koncipované na to, aby si ty lidi mezi sebou povídali, ať už ženy nebo muži, a aby se více zajímali o to, jak se cítí a mají. Kdo je nebo může být gatekeeper v oblasti prevence sebevražd? Mm -hmm. No, gatekeeper znamená, že to jsou nějaký takový strážci bran a může může být velké množství. Zejména se jedná například o uh, lidi, kteří přicházejí do velkého kontaktu s jinými osobami. Takže to zejména jsou například učitelé, které, kteří mohou být efektivní. Uh, Gatekeepři v tom, že zachytí někoho, například v riziku, nebo že to nějak komunikují, nebo to jsou lékaři. Vlastně také často, kde. kde se i v různých studiích ukazuje to, že například člověk, který umřel sebevraždou, tak v posledních 12 měsících minimálně jednou navštívil lékaře. Jak se daří je vytrénovat takovéto gatekeepery v České republice? Uh -huh. A my jsme v minulém roce vydali vlastně takový metodický dodatek právě pro školy, což také se dá vlastně považovat za jedno z plněných opatření které uh, vlastně se snaží zaměřovat na to, aby, uh, aby věděli i učitelé a škola, ředitelé a podobně, co mají přesně dělat, v jakém riziku. Takže tam je no, samozřejmě nemůžeme po nich chtít, aby to byly psychologové a terapeuti a podobně, to vůbec ne, ale uh, na základě nějakých vzdělávacích programů, které například poskytujeme pro učitele, tak vznikla i taková Poptávka po tom, že vlastně potřebuje nějaký konkrétní návod k tomu, co přesně říct, kdy, v jakém riziku, co dělat, jak se zachovat, i například po takové události, kde také působí preventivně, pokud to uchopíme dobře, ale samozřejmě, pokud to děláme, že se, že se to nestalo, je to tabu, tak samozřejmě to má opačný efekt. Takže v tomto metodickém dodatku, který je také dostupný Jak na stránkách MŠMT, tak i na našich těch webov, webových stránkách. Je to velmi detailní přehled, kde tam jsou i různé příklady podporného rozhovoru. Jsou tam i příklady toho, co psát rodičům, jak se zachovat, s kým spolupracovat a podobně v tomto ohledu. Vy se ve své práci věnujete také pozůstalým, tak co přesně pro ně připravujete a s čím se vůbec setkáváte? To jsou lidé, kteří přijdou o svého blízkého, ale zároveň ještě musí kolikrát čelit ve společnosti různým předsudkům a stigmatům. Je to přesně tak, jak říkáte. My jsme nějak zavnímali, že tohle téma je velmi důležité, jelikož i víme, že na jednu sebevraždu připadá jako velmi vysoké riziko proto okolí zhruba pro pět až šest těch nejbližších lidí. A to je ten nejmenší okruh, potom máte i další, takže to může vyrůst až k stovkám lidí. A zároveň se o ně moc nepečuje, takže je velmi málo například různých podpůrných skupin a péče v tomto ohledu, takže je to, my jsme velmi jako v tomhle tématu ještě na začátku, ale je to rozhodně i nějaký směr, kterým se chceme, už se i nějakým udáváme, takže Spolupracujeme s různými organizacemi, které se věnují pozůstalým, ať už je to cesta domů, nebo luktus, nebo dlouhá cesta a podobně. V tom smyslu, že zatím nějak zjišťujeme, co se děje v České republice a kde je prostor i pro, nějaké další, pro nějakou další změnu a nějakou podporu těchto lidí. A jelikož vlastně jsme dva roky zpátky. Začali pořádat takový pochod pro pozůstalé, protože v tomhle tématu jsou také důležité rituály. A to, aby se pozůstalí mezi sebou setkávali, aby právě to narušilo tu bublinu, to, že se to stalo jenom mě a že jsem v tom velmi sama, tak to bylo velmi silné. I v tom, že, že potom jsme vytvořili takový kruh, kde je vidět, kolik lidí to je a tam nějak rituálně společně zapálíme svíčku, kdo chce, může i něco pozdílet a je to velmi takový silný zážitek, kde si myslím, že tyhle věci jsou velmi důležité a tam právě i sbíráme ty zkušenosti těch pozůstalých, v jakou péči prošly případně, co doporučují a i pro ostatní. A s čím se setkáváte? Někdy se tam můžou objevit třeba pocity viny nebo i vzteku, nepochopení ze strany okolí. Proč k tomu došlo? Proč si to neviděl, neviděla? Mm -hmm. To tam všechno samozřejmě je. Jsou tam emoce typu o, velká jako agrese, naštvání, přesně nějaké pocity viny, studu, obrovské pocity viny, o, jak to, že jsem si toho nevšimla, a podobně. Jsou to jako různé fáze i truchlení, které. Nejsou, truchlení není vůbec lineární jako proces, ale skutečně se můžete dostávat v různých fázích do různých právě těch momentů i, i, i emocí. Takže nemůžeme říct, že se jedná přesně o takovýto postup, ale rozhodně všechny tyto emoce tam, tam jsou. A je potřeba nějak o sebe v tomto období pečovat. A rozhodně nepomáhá, pokud okolí ještě má případně takové. Uh, různé poznámky, jako že, že Maria, to, to, za to asi můžeš ty, když jsi uh, s ním takhle žila a vlastně tohle udělal, tak to rozhodně nepomáhá vůbec, tak spíše nabídnout nějakou pomoc, že tam jste pro ně a zkusit uh, je podpořit, protože je to skutečně velmi náročný proces. Jak jste se vy dostala profesně k tomuto tématu? Nedávno vás zařadil Forbes mezi 30 po 30, který se věnuje vlastně mladé generaci. Mm. Tak jak se mladý člověk dostane k problematice sebevrážd? Mm -hmm. Tak tam je samozřejmě asi více důvodů, ale tím rozhodujícím bylo i to, že to téma mě zajímalo během vysoké školy, během studia psychologie takže jsem viděla, že tomu není úplně dán velký prostor, jakož jako začínající psycholog a terapeut jsem se bála toho, že se mi něco takového může stát i případně v péči a co mám dělat a podobně. A uh, vlastně tam ohledně toho skutečně jsme se tím moc nezabývali, takže uh, jsem potom téma nějak přinášela tam a rozhodla jsem se, že udělám i výzkum uh, na svou diplomovou práci, kde jsem zkoumala právě uh, úmrtí, sebevraždy v péči nějakého odborníka, psychoterapeuta a podobně. A už tam jsem narazila i na spoustu stigmat, na spoustu uh, vlastně témat, kde jsem viděla, jak velké téma to je a že se moc nikde neřeší, proto mě to více a více ještě lákalo v té pozornosti a potom samozřejmě i v okolí tam byly nějaké, jako i vlastně mého kamaráda, jeho táta se život, takže jsem viděla i to, že ta péče taky pro ty pozůstalé není moc velká, že vlastně jsme spolu také nějak probírali dopodrobna, jak vlastně to zvládá a, a jestli tam vůbec byly nějaké záchytné body a, a podobně. Takže tam rozhodně, myslím si, že je to téma, které se týká rozhodně velké množství lidí, ať už, až už přímo, přímo, ale rozhodně se s tím tématem setkávat, tak mě to nějak motivovalo k tomu, tomu, dát větší prostor a naštěstí Národním ústavu duševního zdraví je právě tým, který se tomu věnoval, už byl, který byl velmi malý, který se rozrůstá a za to jsem velmi vděčná, že na tom můžeme společně pracovat. Právě Protože je to téma, které se týká mnohem více lidí, než se zdá na první pohled, co bychom všichni o té problematice sebevražd měli vědět? Mm -hmm, tak můžeme začít, od znovu, že vlastně první věc, která vás napadá. Aha, pro mě je to, že skutečně se sebevraždám dá předcházet. Tak to je úplně taková základní uh, věc, a to, že je důležité nezůstávat v tom sami, ať už se to týká uh, jakékoliv pozice v tomhle tématu, takže hledat ty podpory a vlastně o, budovat i nějaké faktory protektivní, které nás ochraňují, takže silné vazby, ať už své okolí, rodinné, přátelské, takže někdy si můžeme dostat i na místo, kde skutečně vám není dobře, potřeba vás někdo zachytil a o, z dalších těch protektivních faktorů to může být i budování nějakých svých dobrých o, zvládacích mechanismů, budovat své kapacity, o, takže pečovat o sebe a vědět, že nějaké kapacity mám a také samozřejmě i trávit nějaký čas například i v přírodě. Vy jste říkala, že závěrem každého mediálního výstupu by mělo být také uvedení, kde hledat pomoc, tak pojďme to nabídnout i závěrem našeho podcastu. Tam mm -hmm. se můžou lidé obracet. Skvěle, děkuji. A rozhodně bych například linku první psychické pomoci nebo linku bezpečí, bo samozřejmě je dobré se i podívat, jakou pomoc mám v okolí svého bydliště, jaké krizové centra, tak můžete rovnou vyhledat a jsou to například ještě už v krizové centrum Bohnice nebo Hryaps a rozhodně můžete i nějaké další kontakty naleznout právě u nás na webu sebevraždy.cz. Říká Roxana Táborská z Národního ústavu duševního zdraví. Moc děkuji, že jste dnes přišla, že jste mluvila o tomto důležitém tématu. Děkuji za rozhovor a za pozvání. Poslouchali jste podcast Jak jeti? Najdete nás na sociálních sítích a své náměty a komentáře nám můžete psát také na e-mail jak zavináč gmail.com.